Jako malej si snad každý kluk hrál s malýma vojáčkama. A ne, že ne, každý malý kluk měl určitě svůj sen mít svoji vlastní armádu. No a dneska se mi konečně ten sen splní. Vítejte lidi u nové hry, která se jmenuje Spartan Army. V této hře budeme mít svoji vlastní spartskou armádu. Vidíte tady týpka, který ho takhle krásně tady ovládám. No a mým úkolem je porazit nepřátelský vojsko a zároveň i prorazit jejich hradby a najímat si pomalu svoji vlastní armádu. A to vypadá velmi dobře, takže pojďme si sebrat nějaký žetonky. Tyhle ty žetonky můžeme investovat do nějakých určitých jednotek, anebo tady do nějakých určitých jiných věcí. Vlastně v tuto chvíli si můžete všimnout, že vlastně tady toto, co jsme koupili, tak nám automaticky tady vlastně vytváří armádu. Což je mega dobrý, protože každý jeden ten stan mi automaticky vytvoří 5 různých nějakých týpků. No a jak tak koukám, tak já dokonce můžu zajít ještě sem a do tohle nějak investovat a vlastně já je v podstatě vylepším, pokud tohoto teda jako nějak vylepším. No než ale samozřejmě hodím, že aby jsme mohli jít na útok, tak oni pokud se vám bude líbit, hoďte samozřejmě lidi like. Mrkněte když tak jdou do popisku videjka na merch. No a my už jdeme sakramensky na to, takže pojďme dát útok, hoši, jdem na ně, útok, hoši. Hele, máme takovýhle krásný týpky, který evidentně prostě jdou proti nám. Ano, že si dokonce i můžete všimnout nějakého určitého postupu. A vlastně můžete si všimnout, že my vlastně potom sbíráme jakoby jejich štíty. Nebo dobře, tak teď jsem chcípnul. My vlastně sbíráme ty jejich štíty a ty jejich štíty právě potom využíváme na nějaký upgradeování jakoby té naší základny. Takže využíváme jak ty naše štíty, tak zároveň jejich štíty. Což teda to, už máme to teda upgradeovaný a už teďko se nám generujou hoplity. Ale nepřijde mi, že by byl nějaký extra velký upgrade. Ne, mně se upgradeovalo to, že tady můžu mít o 3 navíc. A tak to je dobrý, to jsem nevěděl. Dobře, nicméně mám teda ještě jeden štít modrý a 5 dalších červených. Takže 5 dáme tady do tohohle. No a pojďme na to, rychle, musíme jít zase na útok, hoši. Pojďme je porazit. To by mělo být opět totálně v pohodě, vidíte sami, že oni prostě opět totálně nemají žádný prostě žádnou možnost. Chápem se, jo, nemají žádnou možnost. Zároveň jdou i tady prostě po těch. No a potom samozřejmě zaútočíme na ten jejich krásný malý hrádek. Takže jo, hele, dobrý, vidíte to sami, že úplně totálně na pohodu, už se tam můžou dostat. Takže v podstatě, když to tak vezmu, že jsme vlastně vyhráli, jo, takže jako nemusíme vůbec nic řešit, do ničeho už investovat. Jdem to tady zabrat a jdem do dalšího levelu. Druhý level vypadá to, že bude trošičku těžší. Vidíte tam, že už je těch jednotek tam daleko víc, ale to nás ani nezastaví, protože my už můžeme mít víc těch jednotek zároveň. Víte sami, že se mi odemknul další nějaký tenhle ten, prostě můžete mít další stan. Jednoduše to takhle vysvětlím, jo. Co jsem to trošičku zamotal. Ale podle mě úplně totálně v klidu. Je škoda, že by teda zmizely právě všechny ty štíty, které jsme získali z té minulé bitvy. To je fakt velká škoda, že si vemte, kdybych je měl jakoby ještě z té minulé bitvy, tak bych mohl krásně ještě upgradeovat, no, což v tu chvíli teda nemůžem. Takže jdeme do útoku, jdeme rychle porazit, hoši, uděte mi, já tam chci nějaký bojovat. Rychle všechny porazte, zapte je, dělej, pořádně se mi tam rozkouchal, ale teda trošičku nechápu, proč se ty moje jednotky rozdělili do dvou týmů, takže jasně je, že nemají vůbec žádné, jako, žádnou možnost jako tady přežít. No já radši zdrhám, máme teďko tady nějaký konečně další štíty, takže já upgradeuju tuhletu jednotku. A to mi vlastně teďko bude tady generovat nějaký jako vylepšený vojáky, což je mega super. Vidíte sami, že už mají nový jakovýhle helmy. A jo, jo, konečně bychom mohli je nějak porazit. Dobře, ještě upgradeu i tady tohleto, i když teda potřebuju toho daleko víc, ale tak nevadí. Pojďme zautočit, jdem na ně. Proč se tam ten týpek rozdělil zase, ježišmarja? Prostě on nemohl jít s nima, jo? Prostě ne, nemohl, je to prostě dement. Takže já jim tady jdu radši pomoct. Hele, štíty dělej, vem je. Severu i ty štíty, co se jeďko se tady nějak. Jo, ne, kurňa, to jsem nestihnul. Ale dobrý hlavně, že ty štíty mi zůstaly, jo? Protože kdyby mi nezůstaly, tak by byl celkem docela dost naštvaný. Ale dobrý zdrav, dělej, vem ten štít a zdrej. Takže můžeme investovat. Kam to teda teďko hodíme? Samozřejmě tyhle to můžu dávat jenom sem. Ale mám teda, hele, pozor, další dva štíty a můžu mít další stan, no tak to je skvělý. Teďko vlastně budu mít úplně plnou armádu těch upgradeovaných, takže to by mohlo být velmi, velmi dobré. No pojďme se na to mrknout, jdu vám možný pomoc, teď vás jdu hezky pokuchat, je to velmi super. Tak hele, máme štíty všechny, no a vlastně mě žádnej neumřel, takže já to nemůžu teď upgradeovat, no to je teda fakt docela dost na prd. Ale já ty štíty vezmu a já upgradeu aspoň to, co tady máme, protože jak je to úplně tady zbytečný, jo, hele, čup. Oh. Můžu jich tam mít víc, už jsme kapitáni. Zajmeme tohleto, nádhera a jdem do dalšího levelu, nádhera. I katapult je tady, no tak to je super, ukáž, use the katapult, šup, hele, ukáž. Dělej, střel. Oh. No tak tohoto bude sranda. Je možný, že jo, ten katapult se teďko načítá, co si z toho myslel, že ten katapult bude mít jako jen najednou a potom po nějaký až dlouhý době, no.
Ale to je super, že máme teďko katapult, který můžeme využít takhle, ty hej, to je super. No nic, máme teda armádu, takže hoši, jdeme zautočit. Já tady si samozřejmě vezmu ty štíty, co tady prostě na mě čekají. Další štíty, který ne, mě tě zabít, kurňa. Oni jsou ty moji, počkej, já se chcípnu. Ty moji vojáci jsou takový celkem jako, no jako, jak to říct, no prostě chcípají jak maliny. To je velmi špatný, jako to se mi moc nelíbí. Ale dobrý, mám teď docela dost těch štítů, takže já se vracím, jo, radši se vracím. A pojďme investovat tady do tohohle. Jeden štít mi chybí, třeba jsem měl legraci, ne? No počkej, tak to dáme sem, ano. No a mě ty HPčka se nějak doplní, nebo ne? Vypadá to, že ne. Je takový to, když potřebujete jeden jediný podělaný štít, dobrý, ale stíhám to a budu mít tím pádem jakoby i tady zase tu další, yes, to je ten další stan. A ten mi automaticky generuje teda jenom ty nejzákladnější vojáky, což vůbec nevadí, jo? Jako, já jsem vůbec rád, že vůbec nějaký mi to generuje, ale okej. Okay. Ty kráso, tak teď mám armádu jak hovado, takže pojďte oši, já se tam musím rychle dostat. Útok, jdeme zaútočit, ty kráso, taková velká armáda, tak teďko, kámo. Tečko, nemají šanci. Samozřejmě já asi umřu jako první, protože já jsem v přední linii, ty kráso. to je hodně špatný, no vidíte, už jsem krásně umřel. Ale ty kráso, ty jedou, to je všechny ničej, dej mi ty štíty. No vlastně, oni jsou jakoby tokeny, když to tak blbě řeknu. Tokeny na to, aby jsme získali teda nějaký upgrady. Kámo, ježba, tady to tady umírá všechno. Nic, já to kašlu a jdu investovat, lidi. Já jdu investovat. Do čeho zainvestujeme? Já bych to viděl možná na to, že zainvestuju asi tady do tohohle. Jo, a to máme teda jako vylepšený. Máme to evidentně vylepšený, takže super. A ještě investujeme samozřejmě tady do tohohle. Já jsem už taky skoro hotový. OK, hele, tak pojďte rovnou bojovat, hoši. Já si myslím, že vy to takhle zvládnete. Já jdu vám samozřejmě tady dělat podporu a bojovat s váma po boku. Jo, nádhera, hned to porazit, takže úplně super a můžu se rychle vrátit. Vrátíme se tady na tu stranu. Již má vás tady je? To s tím se nepočítal, kurňa. Ale dobrý, hlavně mám že další štíty, takže ty můžeme hezky využít. Tady dáme do tohohle. Ne, podělaný štít mi chybí. To si jak srandu, ne? OK, tak mám 17, tak počkej, 17 můžeme dát tady do tohohle. Jdu úplně totálně přesně. A vlastně tím pádem budu mít teďko zase vylepšenýho vojáka. Chápu to dobře, nebo i... Jako nevypadá to zatím, že by byl nějak extra vylepšený ten voják, mi přijde furt dát ten samej. No nevadí, hoši, útok, potřebujeme porazit, musíme to nějak dát, jo. Potřebuju, abyste tady už je dodělali a půjdeme do dalšího levelu, snad se nám odemknou nějaký další jednotky nebo další jako věci. Protože já jsem fakt jako hodně zvědavý, co se nám teď odemkne. Ty kráso, teď to tam úplně rozlomili, to dřevo, to bylo šupé šílený. Ale, jakož mám teda 9, tak pojďme zainvestovat tady do tohohle dalších 60, no tak to dobře. A jo, hele, máme jich teda daleko víc zase těch vojáků, můžeme jich mít zase víc, takže skvělý, ale my jdeme do dalšího levelu. Hej, ta hra mě fakt jako mega baví, no hejzlu, tady máme nějakýho bose, dobře, tak to by mě třeba vůbec nenapadlo, takže pojď katapult, jo, někam to prosím mě střel, jo, oh, pěkně. Jo, tak to byl docela dobrý hod, to se teda přiznám, to se mi opravdu jako líbilo, já tady já samozřejmě se o ty štíty, tam teď k těm třem to si teďko jako neodvážím, ale tady toho, prosím tě, no a my teďko ve finále můžeme mít teda 10 a 3, takže 13 vojáků v jedné řadě, tady v tom taky 13, takže 26 dohromady, kámo, to je fakt jako dobrý. S celou tou armádou si myslím, že dokonce bychom mohli je i porazit jako rychlejc, no uvidíme. Potřebuji ještě jednou vojáka a hned jdem do vojny, jdem na ně. Ty kráso, to je zase vřava, ty kráso, bitevní dělej, já vám taky pomůžu. Proč nemůžu by the way upgradeovat i já sám sebe? To si myslím, že možná by bylo celkem fajn, kdybychom mohli upgradeovat i my sami sebe. Už mám, vy jste nějak povraždili všichni, co se to tady dělo? Jo, protože já mám jako ty nejzákladnější věci, což je takový docela dost na prd. A jako vem si, že já bych potřeboval taky upgradeovat, jako ne, že ne, jo. Já mám 18 těch modrých, takže ti můžeme dát do tohohle, ještě 28 mi zbývá. No a koukám, že 21 mám ještě jako by těch červených, takže ty můžeme upgradeovat tady. Jinak koukám, že mám dalších 5, to bych možná mohl dát tady do tohohle a to nevím, co se mi odemkne. Je možné, že se mi tady odemkne nějaký další stan? Jako možný to je, já nevím. Už mi tam konečně dorazil poslední voják, takže šup, hele, už jdou, se na ně hezky hrnou, nádhera. Ty kraso, tak ty je rozbombili úplně totálně. Takže já děkuju za ty štíty, děkuju. Má já jsem takový ten spíš ten poslíček, který tady prostě jenom chodí, sbírá nějaký ty věci, ten loot, který oni prostě vyzabíjeli. A jenom prostě sbírám tu kořist a to je prostě jako paráda. To mě baví, jak to rozbombili. Počkej, tam ten boss.
Nechci neříkat, a ten boss teda fakt neměl vůbec žádnou šanci. No jak tak koukám, jo, potřebuji ještě 4 štíty a mohl jsem to dát. A tady koukám, že mám teda 8, no tak to taky mi ještě nedám, no. Ty kráso, škoda. Velká škoda. Ale nevadí, my půjdeme samozřejmě do dalšího levelu. Já jsem strašně zvědavý, co nás čeká v dalším levelu. A musím se přidat, ta hra mě tak mega baví, jakože to je fakt super. Další level, ukaž mi to. Oh, už tady nemáme poušť, už tady máme hezkou zeleň. No nádhera. A já jdu samozřejmě zase tady použít náš katapult. Tentokrát to teda zabil jenom tyhle 6, i tu celou jednu velkou jednotku, což je velká škoda. Mělo to zabít i ty 3 vzadu, jako předtím. Nebo je možné, že ty 3 vzadu, že byly už, jako by byly jako vylepšení nějaký silnější, těžko říct. Hele, ale tohle to tady já můžu dát sem a tím pádem můžeme mít už ty kráso 15 vojáků v jednom, takže tím pádem v tuto chvíli máme 30 vojáků. TP nádhera. A já už mám jakoby i takovouhle jako krásnou, jakoby, no, ten čepec, víte, co mám na mysli. To je taky velmi dobrý. Vojáci jsou úplně totálně všude, takže pojďme dát ten útok, yes. Teď jsem hodně na to zvědavý, kámo, to bude prostě úplný jatka, to budou, kámo, protože čuš na to, vojdou prostě jednotku po jednotce tady rozmlátit, ty kráso, hej, ty jedou, ale teda ty moji teda taky umírají, což je teda celkem škoda, to jsem nečekal, že to bude takhle rychlý, ale dalo se to očekávat, jako no, jako co se dá dělat, ale ukažte na to, ale ty umřel docela dost, to je docela špatný, dělej, vem ty štíty, dělej, vem to všechno a zmizni. Už se mi tady hezky generují další, takže nádhera, nicméně, já jdu investovat tady do té dvacítky. Aha, hlavně, že předtím jsem tam měl teda, ne že ne, ale méně, jo, ale tak nevadí, no co se dá dělat. Jinak teda, ne, počkej, můj se mi dávají tady do tohohle, takže tím pádem já to musím i upgradeovat, aby se mi tam generovali ty vylepšený. No to je sviňárna, tak to jsem třeba vůbec neplánoval, no nevadí, no co se dá dělat, ale je to takový možná rychlejší, těžko říct, a uvidíme. Hele, to hodíme teda samozřejmě sem, no a jo, hele, odemknul jsem i ten další, ne, tady jsem ten další stan se mi ještě neodemknul. No, nevadí. Měl bych samozřejmě upgradeovat i nějaký ten jeden z těch stanů, bohužel teda se mi to zatím moc jako nepodařilo, ale nevadí, ale lidi, útok, jdem na to, jdem je porazit, já věřím, že to dáme, hele, čučá to tady už má to zase jeden bitevní vřava. To na tom levelu je celkem škoda, že tady nemáme žádného toho bossa, jo, jako, o, to nevadí, samozřejmě, jo, ale jako je to zajímavý, že tady není žádný boss, dál máme tady dneska tyho pade jak švestky, to je docela šílený, docela celkem zírám, že dneska to teda padá jak sviň. Možná ty vojáci jsou fakt nějaký vylepšený, třeba jako napíchaný steroidama, ne, sranda. Ale wow, jako je to zajímavý. Myslím si, že mám víc štítů těch svých, než těch, jako co jsou jako z té jiné jednotky, což je fakt škoda. Ale tak nevadí, jestli je potřeba ty naše štíty, abychom mohli upgradeovat, mám 29 štítů, takže pojďme investovat třeba, hele, tady tyhle ty, jo, ty bychom možná mohli teda nějak pomalu jistě zainvestovat a nějak to dáme. Skvělý, už máme se celou armádu, takže pojďme na to. Věřím tomu, že tohoto bude poslední útok, takže snad to dobře dopadne. Pojďme všichni tady pozabíjet. Víš, já jsem se jako vzpomněl, že bych jim možná i mohl pomoct, že? Já jsem instantně umřel. No, nevadí. Kdo to měl sakra tušit, že? Hele, pojďte. Počkej, jsou fakt mega silný. Hej, to jsem třeba vůbec s tím nepočítal, že byl takhle mega silný. Dobře. Tak já jdu zase pozbírat štíty a začít zdrhám. Hlavně, že už mám teda krásně na upgrade, takže bum, hoď to tam. Je to teda upgradeovaný a ta jednotka uvidíme, co teda jako umí. Ale proč to? Tady samozřejmě katapult po té jednotce, která tam ještě zůstala. Nádhera. No a teďko už nádherně. Můžeme dát jenom upgradeíček něčeho, třeba tady tohodle. Tady dáme upgradeíček tohodle. A útokoši, pojďme to tam rozmlátit. No a jdeme do dalšího levelu. Ejiš. Možná bych to spíš na to viděl, že možná bychom to tady dneska ukončili. A pokud byste chtěli pokračování, tak samozřejmě dejte mi to vědět v lajkách a samozřejmě i v komentářích, abych samozřejmě věděl, jestli chcete pokračovat jako tadyhle ten krásný římský císař. Teda pardon, spartkej. No i co to bychom měli? Už tady vidíte samozřejmě zase další level, kde tam musíme upgradeovat všechno důležitý dělat. No to bude ještě zajímavý. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like a my se uvidíme někdy příště. Zatím, čus.